dentist and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician. Zdar lidi, vítejte u dnešního videa. Momentálně se nacházíme v Drači, jelikož jsme včera přiletěli do Albánie. Bohužel včerejšek byl absolutně hektický, takže jsem ani nenatáčel, takže jsme si řekli, že to začneme točit od dneška. Dneska budeme vyrážet do městečka Berat, do Beratu. Z Beratu potom pojedeme do Vlory, kde budeme spát. Teď už jsme na prvním úbytku, to vám taky ještě asi můžeme ještě rychle ukázat. My teď budeme odjíždět už. Tady jsme spali ze včerejška na dnešek a ubytování za mě jako top. I za tu cenu, cena výkon, totální strop jako. Včetně snídaně, viď? Jo, měli jsme snídaní, tu vám jsem třeba hodím fotku nebo video, který jsem dával na Instagram a můžeme se jít podívat zase na ubytku a pak pojedeme do toho Beratu. Takže uděláme si takový rychlej room tour. Tady záchod, umyvadlo a to, zrcadlo, sprcha. Tady máme postele. Největší fun fact na tomhle ubytku je, když půjdeme na balkon, tak tady normálně je na balkoně kuchyně. Normálně máme balkonovou kuchyni. Pak tady dole stojí naše auto. Tamhle ta bílá dáče, to je naše. A tohle je asi celý ubytko, no. Tak my se teď pobalíme, uhodíme check out a pojedeme do Beratu. Yes. Jsem zvědavý na cestu, jelikož včerejší cesty byly absolutně šílený. Jakoby, když pojedete do Albánie, tak 100% berte nějaký vyšší auta, protože jinak je to ztracený tady. V autě, no. Jinak, no buď se umlátíte v autě, nebo umlátíte auto, no, jedno z toho. OK, takže my teď pobalíme zbytek věcí, které tady ještě máme a půjdeme k autu a pojedeme. Nakoupili jsme si pití, koupili jsme si tady vodu a otestoval jsem včera už Coca-Colu a chutnala úplně jinak jak v Česku. A teď tady mám Fantu, takže uvidíme, jak bude chutnat, snad bude dobrá. No. Už jsme teď na cestě do toho Beratu, ukazuje nám to hoďku 17 a zase jedeme na těch silnicích, tady je to totální freestyle. Úplně šílenost to tady je. Running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that I think you like? No nic, teď jsme zaparkovali auto konečně v Beratu, bylo to trošičku taky složitější. Udělali jsme tak tady jedno kolečko navíc, no ale parkování jsme našli. Jo. A už jdeme do centra, takže to bude úplně čilík. Projdeme nějak to. Tady ty baráčky, vypadalo to strašně pěkně. Na tom kopci, jak jsou baráčky, tak uvidíme, no. Ono se dá možná jít ještě až tady úplně nahoru. Tak zkusíme najít, když tak, kdyby byla nějaká cesta. A půjdeme tam a ukážeme vám výhled ze zvrcha, no. Jinak tady už jsou ty ikonický baráčky toho Beratu. Tady za mnou. Teda musím říct, že je tady strašný vedro. No to je první věc, že jsme tady mimo sezonu a je tady furt ranec lidí. I strašně moc lidí tady je. A druhá věc je prostě to teplo, no. Je 23. září a tady je pocitově 35 tvoje. No, úplně v klidu. 11 hodin. Ty panoramata tady za mnou teďka. Ty hory, všechno. Ale ještě ta řeka se taky nějak jmenuje se řeka Osum. No, tak je tady řeka Osum, která moc neteče. Ještě takový fun fact o Beratu. Berat má 60 000 obyvatel. Berat je skoro stejně velký jak Jihlava, nebo větší. A přezdívá se mu
město tisíce oken a asi víte ten důvod, no. Jakože, protože všude tady jsou okna. This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the highest shelf. And they come unstuck. Hey there, running down to the riptide, taking away. Nicméně jsme se rozhodli, že půjdeme na ten vršek s tou vlajkou, co tam byla ta vyhlídka taková. Ty vole, jako bude to docela záhul, ukazovalo to půl hodiny pěšky. No, chtěl jsem říct, že mapy jsou docela nepřehledný, že to prostě kolikrát ukazuje špatně. Akor na těch silnicích teda, tam už jsme se naučili používat Waze. A Waze za mě teda jako lepší než třeba Google Maps nebo něco takového. Takže Waze doporučuji používat jakoby. Takže my už tady šlapeme kopec nahoru, ale ozvu se vám až nahoře, jelikož úplně nebudu vám funět tady do videa. Je to jako největší krpál na světě. Takhle ještě takových 15-20 minut půjdeme nahoru. A já už jsem totálně propocený, takže jsem rád, že jsem si vzal ten dres, jo. To je příjemný, ne? Na to Jo, je to skvělý. Ono to pěkně profukuje. Skvělý. A za mnou už začíná být výhled pomalu, ale jistě. Jdeme se tady po cestě a z ničeho nic, kámo, jsou tady prostě ovce. Co to říká? prostě, jo, jako počívaj. To je úplně random, tady ovce. Čau holky, není vám teplo? Kámo, mi musí jít hroznej hejt. Kámo, musí být šílený úplně. Takže už jsme nahoře, jsou tady nějaký zřícený hradby, jakoby, co tady zbylo a dá se sem kalíst nahoru, no, takže se jdeme podívat na výhled. Prostě tady není zábradlí, není tady nic, tak to je nejvíc šílený. Jsme na vrcholu. A my pak půjdeme ještě takhle přes kopec, tam je další vyhlídka. To možná bude vypadat ještě líp. Ještě líp. Protože to budeme mít hezky pod sebou celý to město. A tady můžete vidět, že hory vůbec žádný nejsou, tady je vole planina. Ale lidi, já jsem říkal, že mě strašně fascinuje, jak je všechno, kámo, bez zábradlí. Nikde žádný, i ty schody, hlavně ty schody, že jo? No, ale hlavně jak kloužou, jak jsou to, jak je vedro, tak strašně kloužou. Tady vám teď ukážu, budeme slízat schody. Tady to je jako nic vejškově, ale prostě, že nejsou zabezpečení nic, prostě tady není zábradlí a strašně to tady všechno klouže, ty kameny. Je to fakt jako crazy. No nic lidi, vrcholek je zdolán, jsme nahoře. Doporučujem, kdo bude mít cestu tady do Beratu, tak více podívat a vyšlápnout si to. Jo, je to chvíle, jakože je to krpál, ale za 40 minut třeba. Za chvíli je to vyšláplý, no. Fakt stojí to za to, no, takže bych doporučoval semka jít. Dávám semka přesnou lokaci toho, kde jsme teďka. Takže ty kokos. Ten výhled odpovídá za vše. Nic, teď jsme se s Matesem domluvili, že tady nahoře si koupíme akorát pití, podíváme se třeba na nějaký suvenýry nebo tak, ale jídlo si dáme dole v tom městečku, jak jsme byli. Jak po cestě, když tak na tu vyhlídku, tak je spoustu stánků s pitím, s vodou, s občerstvením zkrátka. Se vším. Že nemusí člověk to tahat sebou, že si tady tak to může jakoby koupit. No. Tábořit Škodou 100 na Moravu, spěchám to riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z vážin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin z vážin, močálem se plíží,
Kámo, co se tady děje v té Albánii prostě. Borec nám pustí Jožina a točej tady Budvara. Ale bohužel měl prázdnou pípu, čekali na pivo, no. Takže jsme si dali tady hezky vychlazenou Coca-Colku. Jo, se sympatickým výhledíčkem, no. No tak výhledíček, ten mluví taky zase za vše, no, takže nic, teď tady ještě projdem a pak se půjdeme napapat. Tak jo, teď jsme si objednali jídlo, jsem úplně splavený. Jsme v takový krásný restauraci, mám pak tady něco prostřihnu, jak tady vypadá. A oba dva jsme si s Matějem objednali penne s masem, takže uvidíme, jak to bude vypadat, to vám taky ukážu. A pití jsem neexperimentoval, objednal jsem si basic Coca-Colu zase. Jo, já jsem nejrychlejší jedlík na světě, já už mám snědeno. Matěj to ještě dojídá. Za mě jídlo takových solidních 8 z 10. Najedl jsem se tak do pohody a bylo to fakt dobrý. No teď zaplatíme, půjdeme k autu a pojedeme už do Vlory, kde vlastně dneska budeme spát. Konečně se dneska budeme vykoupat do moře, takže to všechno uvidíte, jelikož pak přepnu na GoPro a budete s náma i ve vodě, takže je to top. Nic, ozvu se vám, když tak až v autě. Tak zdar. Tak jo, už jsme v autě, jsme na cestě do té Vlory, na ubytování, který už máme zajištěný, máme ho zarezervovaný teda. Je tam opět parkování, takže je to nějakých teď 100 km to ukazuje, takže... Když to bude dobrý, tak třeba Venca tam hodí i fotku, nebo jo. Třeba na ubytku, protože to zase máme za úplně krásný peníze. No každopádně se vám ozveme až tam, ještě nás čeká docela dlouhá cesta, takže jo, my se vám ozveme až na místě. Tak zatím. Zaparkovali jsme v hotelu, tady máme auto a jdeme se podívat na pokoj. Uvidíme, jaký to bude, snad to bude stát za to. A máme takovýhle auto. Tohle je naše kára. Slušná. Takže lidi, konečně jsme našli to, kde máme pokoj. Máme 112, jsme v 7. patře a jdeme na room tour. Tady máme koupelnu. Menší, ale sympatický. Ale máme tady velký problém. To je tahle postel. No nic. Jinak tady už pak je jenom televize za mnou. Tady nějaký skříně, šatník. Tady stoleček a tady balkonos. Výhled nic moc, ale není to nejhorší, jsme strašně vysoko. OK, my se teď převlíkneme, vezmeme věci a půjdeme na pláž. No nic, vzali jsme se teď věci na pláž a vyrážíme, no. Máme hezky drzíky, jsme se sladili zase. A uvidíme, jaká tady bude voda a jaká tady bude pláž, no. Takže koukejte. A ještě se jdeme podívat tady do supermarketu, jdeme si koupit nějaký snack takzvaně. No nic, došli jsme na pláž, vypadá to tady takhle. Tady je hrozně pěkný, jak jsou vidět ty hory a u tohoto moře. Tak jo, našli jsme si spotík už. Jsme tady na pláži, točím na GoPro už. Tak jdem na to, no. Počkej. Je to slaný. Už jsme odešli z pláže, začalo foukat poměrně hodně. Točím to furt na GoPro, protože je všechno od písku
a GoPro můžu pak umýt, takže to je výhoda. Pádíme na ten hotel a půjdeme se posprchovat a pak jdeme na tu večeři, takže jsme zvědaví, kam zalítneme na večeři, jelikož je tady to takový, když se podíváte na to prostředí, tak to Ta část není moc hezká. nevypadá tady moc pěkně. Pořízení, Křižovatku, to je nejhorší křižovatka. tady je nejhorší křižovatka, kterou jsme zažili v Albánii. Tato. Dívej, jak tady je. Podívejte se, jak tady funguje dopravní provoz. Každý si jede tak, jak uzná za vhodný. Prostě tady nefungují pravidla, nefungují. Ale jsem z toho moře takový celý úlepkaný, už se těším do sprchy. Nedokážu si představit, že bychom šli rovnou na večeři. Já taky ne. Že bychom se jenom převlíkli tam a tak to bych asi nedal. Taky ne. Takže rychlou spršku a jdeme se nabaštit. Jo, to jsem vám neříkal. A Maty mi to, já jsem se to taky dozvěděl od Matyho až teprve teďka, že tohle ubytko zahrnuje taky snídaně ráno zase, takže ráno nás čeká snídaně a pak pojedeme dál, ale ještě nebudu říkat kam, protože my sami jako to moc nevíme. 100%. Máme asi 2-3 varianty, No. jak to uděláme a uvidíme, ještě se podíváme podle času, jak by to trvalo s dopravou a podle toho, jak nám to bude vyhovovat. Víme. Takže máme tak 3 varianty, jak to ještě pojedeme dál. No. Je to, každý den je prostě random. My taky nevíme, co se stane, takže může se stát úplně cokoliv. OK, my se jdeme osprchovat, převlíct a půjdeme na tu večeři. Takže vyrážíme hledat véču. Jo, jenom jsme vylezli ven a počasí je teď absolutní top. Není teplo, není zima, je úplně akorát. Koukejte na tu kolonu za náma, prostě co se na té křižovatce děje. To je nejvíc crazy křižovatka, prostě co tady je. V Praze je 13 stupňů a tady je 23 teďka. Je prosím pěkně 7 hodin večer. As I go to anywhere I flow, sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly. My jsme tady vyšli zpoza jednoho baráku a vykouklo na nás moře, tak jsme si řekli, že se půjdeme podívat, jak to tady vypadá, to moře. Ono je hnedka tady. A ten výhled je možná ještě hezčí, než jsme měli my. Ale mě ukázalo to město, vlastně ta Vlora, to je vlastně celá Vlora, tam podle toho moře, tak vlastně to bychom mohli, kdybychom si chtěli udělat 10 km vycházku kolem tak, moře jo. A vlastně to jsou všude tak půjdeme až tamhle, tak dojdeme až tamhle někam, tam je nějaký hřeb. I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Jsme po jídle. Já jsem si dával steak s nějakou houbovou omáčkou. Viděli jste na to na tom videu, jako nevypadalo to úplně nejlíp, ale zdání klame a chutnalo to docela dobře, takže... Do jistoty. A zkusil jsem tady pizzu. Dal jsem si žampionu, takovou, jakou mám rád, a ty jsi taky ochutnal za mě v pořádku. Pizza byla moc dobrá. 8, jako, samozřejmě ne nejlepší pizza, co jsem kdy měl, ale jako nasytila, byla chuťově dobrá, takže za mě v klídečku úplně. Jenom teda, bohužel tam bylo moc lidí a docela to trvalo i jako obsluze, aby vůbec nás přišla. Vlastně, aby jsme si objednali, pak následně
na zaplacení jsme třeba čekali 10 minut, tak to bylo takový docela zdlouhavý až otravný, bych řekl. Jo, čekali jsme fakt dlouho na to, ale to je tak jediný. Už já nejsem na tohle náročný, ale fakt už na mě to bylo třeba dlouhý, no. Oni reálně je 21:25 a oni uklízí ulice, oni tam zametají. No, nicméně už jsme na úbytku, najedli jsme se a teď půjdeme už pomalu spát, no. Zítra jsme se rozhodli, že pojedeme rovnou do Xamilu, takže to bude dlouhá, náročná cesta, takže snad všechno půjde tak, jak má. No nicméně, uvidíme se zítra. Jdeme spát. Dobrou noc. Dobré ráno, teď jsme vstali a cíkokos. Spali jsme celou noc s takhle, jo, já vám to ukážu odsaď. Spali jsme celou noc s takhle otevřeným balkonem, jelikož nám nefungovala ta klima, takže jsme spali takhle, ale tak jako dalo se to. Teď se půjdeme oblíct a jdeme na snídani, tak jsem zvědavý, jaká bude snídaně tady, jestli to bude lepší než v prvním hotelu. OK. Tak máme všechno, jsme na snídaní, jsme zbalení, jsme lehce unavený, vezmeme auto a jedeme směr k Xamil. Tady máme naší bestii. Let's go, jeden. No nic lidi, tak tohle. Přesně kvůli tomuhle jsme vybrali tady tuhle cestu, aby jsme měli takovýhle výhledy. Budeme pokračovat v cestě, snad už nebude tolik výhledů takovýhle, kde budeme muset zastavit, protože tady jsme fakt zastavit museli, no. Tohle je úplně insane. Takže pokračujeme v cestě. Teď jsme vyjeli do tunelu. Úplně random se před námi objevil tunel, vyjeli jsme do tunelu, který máme po cestě. Fun fact, je 6 km dlouhý. Yes. Jakože my nevidíme ani na konec. Není vidět konec ještě. Ty vole, 6 km, to je strašně moc. Už jsme na ubytku. Teď nám řekli, že tady ještě musíme počkat 5 minut, že nějaký borec přijde, ne? Protože jsme tady fakt dřív. Jsme tady o hodinu dřív. Ale řekli, že i tak to není problém, takže skvělý, nemusíme čekat nikde. Takže asi nám douklidí pokoj a budeme si tam hodit věci, zaparkujeme pořádně auto a klasika, převlíkneme se a budeme prozkoumat krásy Xamilu. Zatím jako to město na mě působilo úplně nejlíp ze všech, v kterých jsme zatím byli. Takže jsem zvědavý na tu pláž, že ty budou určitě nejhezčí, takže uvidíme. No, stal se menší problém. Borec nám řekl, že mají nějaký problém v systému, takže nám zajistí nějaký jiný hotel. Teď tady před náma jede kámo na skútru, borec, a řekl, ať jdeme za ním, že nám zajistí jiný hotel za same price, za stejnou cenu. Jo. Tak uvidíme, no. Uvidíme, co tady bude za freestyle. Už tady parkuje, tak kámo, jestli to bude tenhle hotel, tak to bude good. Uvidíme, no. Tak ubytko máme domluvený, máme už pokoj, uděláme room tour, až přeparkujeme auto, takže máme výhled na moře a všechno se nějak dokoumalo, takže bydlení máme na dnešek, takže to je důležitý. Teď akorát zaparkujeme teda auto, převlíkneme se a půjdeme na pláž asi, hodit coping, jelikož je fakt vedro.
Tak jsme na našem ubytování v Xamilu. Vypadá to docela v pohodě. Koupelna menší, ale opět svítící zrcadlo. Tady je trošku větší ta sprcha, ta je docela v pohodě. Tady jsou zase nějaký šatny, taky docela dobrý. WhatsApp. Tady budeme spát. Má to zase telku, má to tady gauč, Matě. No, tady máme zase balkon s výhledem v celku na to moře, no. Dá se to, není to nejhorší. Takže my se půjdeme asi převlít a co budeme dělat? Ty máme koupačku a nebo jídlo, no. A teď se dívám na kluky, jak hrajou Abus. No nic. Na cože se díváš? Zdravíčko Abusu. Zdravíme Abus. Hrajou, víš? Zdravíme Abus. No nic, zase točím na GoPro. Teď jsme vyrazili na pláž. Jdeme se vykoupat tady v Xamilu, takže jdeme se vykoupat a uvidíme, jaký to bude, no. Pláž je třeba 100 metrů od hotelu, tak uvidíme. This is our call. We rise and we fall, dancing in the moonlight. Don't we have it all? Je to úplně ledový. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane a masterpiece. Oh my, love. No nic, řekli jsme si, že zkusíme ještě jinou pláž, takže jdeme tady 5 minut, by měla být další pláž, tak se tam jdeme podívat, co tam bude za pláž, jestli bude lepší než tady a zkusíme to tam taky, no, takže jdeme na další pláž se podívat. One look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down to the dead and buried. Píčo. Taky profík, no. Takže teď jsme se rozhodli nakonec, že jdeme o beach ještě kousek dál, která je nakonec 14 minut chůze, takže jdeme tam. Tak jsme si našli tu Orange Beach a je to super, máme tady lehátka a jedno stálo 5 €. Teď tady chillujeme a půjdeme ještě asi do vody, uvidíme, no. Je to tady top, nahoře je bar, občerstvení, takže top. On the edge of your knife, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so wild. We'll be ordinary. You got me kissing the ground, we'll be sanctuary. Shadow me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found hopeless hallelujah on this side of heaven's gate. Oh my life, how do you? Teď jsme udělali mega šílenou věc, učili jsme si skútr, takže se jdeme na půl hodiny projet na skútru. Takže se na to vydají, kámo, let's go. Kámo, tak to je nejvíc crazy, dej potom chodit, jdeme ti. Jdem na to. Kámo. Co? Vidíš? Já. Jo? A nevidím mám rád. Bro, to jsem neříkal. You will drive me the jet ski or first time? First time. Okay. You swim? Yeah. Okay. Yeah. The GoPro here. Breathe and take my breath away. At your altar I will pray. You're the sculptor, I'm the clay. Oh my, you're taking me out.
tak teď už jdeme z Orange Beach na ubytování, jdeme se osprchovat a pak půjdeme na jídlo. A tahle beach jako doporučím, je tam bar nahoře, půjčili jsme si jetski, půjčili jsme si ten skútr vodní, takže za mě top. V začátku jsem se na tom bál jet a pak už to jak tak trošku šlo, no. Jsem měl na tom poprvé v životě, ale taky doporučím, když tak si půjčit. OK, tak jsme se vykoupali, převlíkli a už máme docela hlad, takže pádíme něco sníst. Yes. Jdem hledat nějakou restauraci. Mizíme odsud a jdem hledat jídlo nějaký. Let's go, můžeme vyrazit. Tak jo, našli jsme nějakou restauraci. Vypadá to, že možná zariskuju a dám si něco mořského, ale uvidíme, no. Třeba to dopadne zase, že si dám něco normálního, no. Uvidíme. Jdu tady zkouknout a pak vám ukážu, co jsem si dal. Jsem na to zvědavej sám. Zkusíme nějaký pivo ještě. Tady vypadá, že mají nějaký Tirana pivo tady je. Takže Matěj se tady vzal nějakou čím je, že to je polívka? No, polívka s nějakýma mořskýma plodama. A tady máme pivka. Dostal si k tomu 8 chlebů. Dostal k tomu, no, celý bochník chleba. Nicméně, najedli jsme se teďka, jídlo bylo dobrý, u Matese byla i porce dobrá, ale opět jsem byl výjimkou. Měl jsem akorát malou porci, no, ale dalo se to. Dávám tomu třeba 7 z 10. Já. A taky asi tak nějak, no. Mates tomu taky dává 7 z 10, jo, takže tak celkový hodnocení té restaurace je 7 z 10, což není úplně špatný. Nicméně teď se jdeme ještě tak nějak projít tady po Xamilu a pak se vám když tak ozvem, no. Takže uvidíme se zítra, jdeme spinkat. Staying drunk on your ride. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground, sanctuary. Try to be with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found. Tak, teď jsme vstávali, spalo se tady dobře, ale už jsme po těch dnech nalítaných tady v tom autě docela unavený. Dneska jedeme na Blue Eye, no a Blue Eye, uvidíte, to bude krásný, tam je fakt hezká příroda, takže na to se těšíme. Tak teď jsme dosnídali, vzali jsme si věci a jdeme do auta a jedeme směr Blue Eye. Je to hodina cesty, tak snad to bude pohoda a snad to budou dobrý cesty, no. Je to nějakých 55 minut cesty a nějakých 25 kiláků, no. Takže vlastně v Česku by to bylo za půl hodinky maximálně, no. Ani ne, a tady je to bohužel hoďka, no. Takže jdeme do auta a jedeme směr Blue Eye. Streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my energy. Takže už jsme dorazili na Blue Eye, máme zaparkovaný auto, zaplacený vstup, ten byl za nás oba 100 leků. Jsem říkal, kolik, že to bylo v přepočtu na naše nějak A20 cca. Ale možná ani ne, no. Možná ani to ne. Bylo to, vstup byl levný, za půl eura. Parkování bylo za 4 eura, takže za 100. Takže aby se sem dostal, tak reálně jsme zaplatili 150 korun za 2. Což je úplně skvělý. Jinak jsme tady v takovém údolíčku. Je to tady fakt hustý okolo nás. Takže příroda zatím jako 10 z 10 a nejsou tady ani odpadky, jelikož konečně poprvé tady vidím koš. Reálně, když jsme byli třeba v tom Xamilu a šli jsme po ulici, jak jsem si dával večeři, pak ještě jsem si dával kebab do ruky sebou, tak
nikde nebyl žádný koš reálně. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. 1 minute I held the key. Next the walls were closed on me and I discovered that my castle stand. Z toho vrchu to bude štěstí, ale už jsme u Blue Eye, takže jdem na to. Jo, tady měl Albe pravdu, tady je no swimming. Už jsme tady, ale je tady dost lidí na to, že je září. Lezem přímo k vodě, ale ty vole, je to tady docela takový strmý, kámo. A říkal jsem, že tady je o dost větší teplo, než bylo v tom Xamilu. Tady je fakt, tady praží totálně. Šílený vedro. Tak jo, teď jsme byli u toho hlavního toku Blue Eye a je tady ještě nějaká další cesta někam dál, takže uvidíme, co tady bude, no. Někam jo, někam určitě nás to vede, ale kam, to je to těžko říct. A brodíme se tady takovýma hustýma lesama. Tady je další nějaká vyhlídka, jakoby, nebo co to je. Úplně se mi semka nechce líst, tady je to strmý, jsou tady všude kamínky. Podjede to asi ve vodě. Nakonec jsme semka vlezli, držím se teda stromu, jelikož je tady fakt strmý, ale stálo to asi za to, kámo, tam je docela dobrý výhled. Mate stojí tady. Jo, to jo. Jak tam jsou ty barvy, vypadá to fakt dobře. Je to skvělý. Tak. Dneska to je zase den úplně jiný, víš? Česka. Jo. Nejeli jste náhodou červeným jeepem? Ano. Tak to jsme jeli za váma, no, s tou bílou dáčí. No, teď jsme tady potkali Slováky, takový pár, tak to je slušný krpál. No, kecali jsme 20 minut, tak dali nám ještě tip na jedno městečko, který prej soutěží vlastně s tím Beratem. Částí o nejhezčí město. Jo, o nejhezčí město prostě soutěžej. Tak uvidíme, třeba se tam podíváme. Koukali jsme, že tady tou cestou, co jdeme, tak vlastně uděláme jeden velký prostě kolečko okolo té vody a vrátíme se zpátky k vstupu. Jsme na jednu stranu rádi, že jsme si tady se dá půjčovat vlastně ta koloběžka, nevím, jestli jsem to říkal, k tomu Blue Eye, a jsme rádi, že jsme si ji nepůjčili, jelikož pak bychom nemohli jít takovouhle cestou v přírodě, takže za mě je to jako lepší si ji nepůjčit a projít se tady takhle v lese. Úplně ledový to je, ty vole. Teď jsme to celý kolem dokola obešli to Blue Eye a jdeme do auta a rozhodneme se, kam pojedeme, no, kam nás cesta zavede. Musíme kouknout
ty lidi, jak jsme s nimi povídali, tak nám tady dali tip na jedno městečko, tak uvidíme, jestli... Nevím ten název, já vám to pak řeknu. My jsme tam třeba si nezajeli úplně nějak extrémně, tak musíme kouknout, nebo se spíš podíváme, jak to městečko vypadá, jestli nás to vůbec láká. Jo. V klidu si na to sedneme asi, až zapneme klimu v klidu v autě, protože jsme docela... A převlíknu si tričko. Tak tenhle výhled je taky krásný. Teď jedeme nakonec do Dremy, nebo jak se to vyslovuje, nevím, Dremy nebo něco takového, a tam budeme hledat ubytko a zastavili jsme po cestě tady na tomhle tom viewpointu. Už jsme dojeli do toho Dermy, teď se nám připravuje ještě pokoj a akorát jsme zaparkovali auto, teď se nám podívat do nějakého shopu. Bohužel v ceně není snídaně, takže si budeme muset něco obstarat sami. Ale nemáš žádnou hlad. Tak uvidíme. Právě, jo. Už jsme tady dali jídlo. No. Tak jo, možná zalezeme na jídlo teďka, tak uvidíme, no. Tak jo, teď se nám ještě připravuje pokoj a řekli jsme si, že vlastně máme docela hlad. Protože jsme naposled měli tu snídani, tak si dáme něco k jídlu, no. Uvidíme, co tady budou mít. Tak už nám donesli jídlo. Zase je to porce jak pro dítě, já vám to ukážu. Já mám teda z rejží takhle. Ale tam je tady mouka, kámo. Mám tady takhle z rejží. A Matěj už to má snědený. Teď to donesli. Jako není to nejhorší, ale žádná výhra to teda taky není, no. Tak jdem se najíst. Jídlo taky docela propadák, jako najedl jsem se trošku. Svačinku jsem si dal takovou a teď jdeme už na ubytko, vezmeme věci a budeme se podívat na pláže. To už budu točit zase na GoPro, takže uvidíme, no, jaký tady bude. Jdeme se hlavně podívat na to ubytko. Jsem na to mega zvědavý. Ubytko máme tady takhle v nejnižším patře, a tady nad náma pak ještě je hrozně moc pater. Tady máme takovou terasu, kde se dá sedět. Pak když vejdeme dovnitř, máme tady jednu velkou postel a jednu malou, jednu lůžkovou. Tady televize, zkoušeli jsme tam YouTube, bohužel tady na Hobartu YouTube není, nevadí. No a tady je koupelna se záchodem, nic extra, ale dá se to. Za 930 Kč na noc se to dá. Teď se převlíkneme a půjdeme na pláž, takže už budu přepínat na GoPro a uvidíme, jaký tady budou mít pláže. Třeba budou mít aspoň ty pláže totálně libový, uvidíme. Už jsme vyrazili na pláž, snad jdeme dobrou cestou, vůbec nekoukáme na mapy, jdeme potichu jdeme. Všechny cesty vedou snad k moři. Jo, doufejme. Ale moře, lodě, To nebudou velký bluhy. to mám rád. Je tady fakt hodně opuštěných psů, jak píšou na internetu, že tady jsou podtoulaví psy, tak je to pravda, no, je jich tady dost. A dneska poprvé, taky jste to viděli ve videu, když jsme jeli z Blue Eye, tak vlastně nám tam přeběhly kozy přes cestu, což bylo taky hustý. Tyjo, jsou poměrně velký vlny, tak uvidíme, jestli nás to neodplaví někam, no. I saw her in the rightest way.
prostě random jdete po ulici na úbytko a jsou tady koně. Tak tady je to úplně normální, jo. A hodně psů tady furt je, no. Tam byl ještě, teď po cestě jsme potkali dalšího. Když jsme šli z pláže, tak jsem chtěl točit na GoPro. Točil jsem, ale místo videa se mi tam zapl timelapse, takže jste tam nic neviděli. Teď jsme se akorát vysprchovali, převlíkli a jdeme se někam napápnout. Už je, teďka je za 5 minut 7, takže jdem na véču. Takže jsme řekli, že se budeme najíst semka. Uvidíme, jaký tam bude. Hodnocení to má 4 nebo kolik to mělo na mapách, tak uvidíme. To vypadá to tady ale hustě. Vypadá to moc pěkně tady. Tak uvidíme, jaký bude jídlo. Tak jo, našli jsme restauraci, vypadá to moc dobře a je tady krásný výhled, když vás otočím. Takovýhle výhled. To je úplně insane. Tak teď nám tady řekl, že máme naskenovat QR kód, který jsme naskenovali tady. No to je jedno. Díky tomu nám prostě takhle vyskočilo menu, co tady mají v nabídce. No nic, zaujala mě tady chobotnice s kaší nějakou, nebo co tam mají. Tak to zkusím, uvidíme. Dám asi jí, no. Tak jo, objednali jsme si, já jsem si objednal chobotnici s bramborovou kaší nějakou. Pak jsme si objednali ještě nějaký krabí koule, asi smažený, nebo co tam bylo, takže jsme na to zvědaví. A ty jsi objednal? Hele, lososa, no na filet bude, takže a dal jsem si k tomu z brambor, no. A máme pivka, to jsme zapomněli říct. Dali jsme pivka, myslel jsem teda, že bude točený. Máme Heinekeny. Takže na zdraví. Tak jsme po jídle, mohli jste vidět, že to jídlo vypadalo totálně skvěle, bylo to i dobrý. Už jsme umytý, vysprchovaný, koukáme na Evropskou ligu, hraje Plzeň, takže dokoukáme fotbal a půjdeme spát, takže se uvidíme zítra. Mějte se. Tak jo, teď už jsme zaparkovali auto a teď se tady porozhlídneme po tom Fieru, už jsme tady. Jdeme se tady porozhlídnout a uvidíme, co tady najdeme. A že městečko Fier má 55 000 obyvatel, no, takže je to zas opět podobně jak Jihlava, ale teda takový provoz, jak je tady, tak v Jihlavě určitě tam není, podle mě. Tamhle jsou nějaký vyhlídky možná, jak se tam půjdeme podívat. No tak Fier nás moc neohromil, vypadá to dost chudě to městečko, chtěli jsme se aspoň najíst, ale řekli jsme si, že přejedeme někam dál a najíme se jinde, no. Jelikož fakt některé ty uličky, které měly tady nějaký b-roly, které tady jsou, tak vypadá to fakt strašně, takže jdeme pro auto a asi pojedeme dál, no. Najdeme nějakou hezkou restauraci, kde se pořádně najíme. Tak my už jsme vrátili auto, teď jsme dojeli konečně na úbytko, bylo to všechno hrozně hektický, protože museli jsme dotankovat za prý auto na plnou nádrž, aby jsme ho mohli vrátit. Přijeli jsme na benzínku, tam borec po nás chtěl jenom peníze v hotovosti, takže jsme ještě museli hledat bankomat, vybrat, nakonec to se všechno povedlo. Pak nám nešlo booknout ubytování, nakonec jsme ho bookli, vzali si taxík, dojeli jsme do Tirany, do centra. A konečně jsme na úbytku, jsme úplně vyplí a teď tady koukáme na Abusa, fandíme, tak kluci snad vyhrajou a postoupí do semifinále. Až skončí fotbal, tak se asi oblečem, půjdeme se někam najíst, protože jsme celý den nic vůbec nejedli, takže půjdeme něco sníst. Pojďme Abus! Vedeme 2-1, tak pojďme kluci, pojďme. Teď už jsme vyšli do města a jsme na nějakým
náměstíčku. Je to tady absolutně obrovský. A je tady strašně moc lidí. A tady je budova, normálně, která je ve tvaru hlavy. To je úplně... Tak uvidíme, kam ještě zalítneme teďka. Máme fakt hlad, takže budeme hledat teď asi nějaký jídlo. Takže uvidíme, co najdeme, no. No, nicméně, najedli jsme se konečně, dali jsme Basic Burger King a teď začíná pršet. Ještě jsme měli problémy tady s úbytkem, že paní nám dala špatný pokoj, takže nás teď ještě přehodili do jiného. Takže klasika, tenhle týden se furt něco A to jsme zrovna byli na náměstí a museli jsme se vracet, jelikož mi psali, nebo i volali, ale já jsem nemohl, že to zvednout, jelikož tady nemáme volání. Tak jsme si pak dopisovali a vyřešilo se to naštěstí, takže už máme pokoj, ve kterém se vyspíme. Zítra ráno ještě chceme tady něco málo, i co nám pan řidič poradil. Jo, něco tady projdeme. Takže ještě třeba tak 2-3 věci chceme projít s tím, že s panem řidičem jsme domluvení, že nás bude i brát zpátky na letiště. On nás dneska vezl vlastně o ty půjčovny aut. Takže máme na něj číslo, normálně si s tím napíšeme, až budeme chtít, aby jsme to stíhali pěkně. Takže v kolik letíme? Letíme, myslím, ve 4, takže plus minus jsme s ním předběžně domluvený kolem té jedné, protože je to tak hoďka cesty, 3/4 hoďky, tak aby jsme tak 2 hoďky před odletem už byli na letišti. Tak. Nebo ještě uděláme room tour a pak půjdeme spát. Takže yes. Zatím. Ještě jsem vám neukázal vlastně poslední pokoj, který byl jenom takhle malej. Tam jsou ještě vzadu dveře, to ukážu. Tady jsme měli koupelnu, nic moc velká, ale na tu poslední noc to stačilo, no. Tady to, takhle. A na to, že jsme byli úplně v centru, že vlastně tady asi 3 minuty od nás je to na to náměstí, tak jsme za něj dali vlastně nakonec nějakých 45 €. Jo, takže za 2 lidi. No. Což je poměrně dobrá cena na to, že to je v centru. Teď půjdeme ještě do města, už máme zbalené věci, už akorát půjdeme s báglama. Půjdeme do města a ještě když tak něco pokoupíme domů a podíváme se ještě na něco tady. Pak pro nás přijede pan taxikář, který nás semka vezl, tak nám na něj dal jakoby kontakt, že mu napíšem a on pro nás přijede a hodí nás pak na letiště a... Takže teď jsme se vydali k pyramidě, Pyramid of Tirana. Pyramid of Tirana, no. Takže tam jsme se vydali, je to nějakých 15 minut chůze, takže uvidíme, co tam na nás bude čekat. Tak jo, už jsme došli k té pyramidě a je to nejvíc schodů vylízt nahoru, no, tak snad moje nohy to ještě zvládnou. Tyhle, tady za náma to je, tady. Ty kokos, tak uvidíme, no. A nic, tak lezem nahoru, lezem na pyramidu a co je, snad to zvládnem. Je to hrozně moc schodů, koukejte. Tohle to celý musíme vylízt nahoru. Tak jdem na to. To
Teď jsme se tady sedli, protože jsme úplně spocený. No, ale výhledy tady jsou dobrý. Jsou tady vidět hory, hodně vzadu. Zkoušel jsem nějaký panoramatický fotky, tak třeba to hodím do videa, uvidíme, no. Takže už jsme na letišti, už jsme dojeli s naším private taxikářem. Byl fakt skvělý borec, takže semka dáme nějak název toho taxíku, když tak. A teď projdeme kontrolou a budeme chillovat už pak. Jo, podíváme se přímo odkud to letí, jsou teďka 2 hodiny, letí nám to ve 16:15 nebo 16:20, takže máme 2 hodinky, takže akorát si to tady najdeme, odkud se letí, pak projdeme kontrolou, pak dáme ty okůtky a ta hoďka půl. Dám semka nějaký b-roly, už moc mluvit teďko nebudem, jelikož to bude hektický. A ozveme se vám asi až ve Vídni nebo v autě, tak uvidíme, no. Tak snad doletíme v pohodě. Tak jdeme na to. She took